Tereza Moulisová, lektorka tance. Již od 5 let se věnuje pohybovým a uměleckým aktivitám, gymnastice a akrobaci, hře na klavír, sólovému zpěvu, recitaci, moderování a komunikačním dovednostem. Její největší zálibou je tanec, kterému se naplno věnuje poslední 3 roky. Absolvovala množství tanečních a muzikálových workshopů, ať již ve Storm Ballet Studiu Petra Čejky nebo na rokových kurzech Jana Militkého. Jako členka Storm Ballet Studia Petra Čejky v Plzni se stala první vícemistrní světa na World Dance Championship v kategorii Contemporary Ballet. Od roku 2013 také hostovala v divadle J.K. Tyla v Plzni a na Ambroziádu jezdí již 11 let. V současnosti studuje taneční konzervatoř Duncan Center v Praze obor současný tanec.